chemii se dostal oklikou se zastávkou v Japonsku. Teď pomáhá vystudovaný ajťák objevovat v rostlinách molekuly vhodné k léčení a nebojí se hledat inspiraci v tradiční moudrosti bylinářek. Znalosti informatiky zúročil ve vývoji jedinečného programu, který urychluje analýzu biologických vzorků a propojuje vědeckou komunitu po celém světě. Hostem podcastu Chemik je vedoucí vědecké skupiny biochemie rostlinných specializovaných metabolitů v Ústavu organické chemie a biochemie, doktor Tomáš Pluskal. Dobrý den. Dobrý den. Zlehka jsem naznačila tu vaši neúplně jednoduchou cestu do chemického ústavu, tak bych se chtěla zeptat, jak se vlastně takový vystudovaný informatik z matfizu dostane k chemii? Jak to bylo u vás? U mě to vlastně byla poměrně souhra náhod. Já jsem neplánoval kariéru v chemickém oboru, ani jsem neplánoval kariéru ve vědě, upřímně řečeno. Ale ve chvíli, kdy jsem tady u nás na matfizu dostudoval informatiku, tak asi jsem chtěl zkusit něco trochu jiného, něco nového. A protože mě odjakživa lákalo Japonsko, jako ta jejich kultura, tak jsem hledal nějakou příležitost, je tam na nějakou stáž a nakonec se mi to i podařilo. A trochu neplánovaně teda ta stáž protáhla na 10 let a já jsem tam už zůstal a vlastně jsem se tam začal věnovat úplně jinému oboru, až jsem skončil tam, kde jsem teď. Takže vy jste chtěl dělat karate a bylo vám jedno, jaký obor přitom budete studovat nebo v jakém budete se dál zdokonalovat? Dá se to tak říct. Úplně jedno mi to asi nebylo, to zase ne, ale... Zase byste si nevybral humanitní vědy asi. Přesně tak, no. Jako, vlastně tam od začátku byla ta myšlenka, že já budu využívat své znalosti z informatiky, který jsem už měl. Takže já jsem vlastně tam sice začal pracovat v molekulárně biologické laboratoři, ale ten projekt, na kterém jsem dělal, byl tak nějak založený na tom, právě na aplikaci nějakých softwarových přístupů, algoritmických přístupů a podobně. Nejdřív jste tedy začal jako člověk, který dělá, řekněme, IT kariéru na chemickém ústavu, ale pak vás ta chemie nebo biologie nebo všechno dohromady zaujalo? Takhle, já jsem začal pracovat v tom Japonsku, v laboratoři, která dělá molekulární biologii. Ano. Čili to byla čistě biologie. A vlastně tam jsem začal taky vyvíjet nějaký software. A teprve po nějaké době, asi po 3 letech, jsem se vlastně začal věnovat tomu, že jsem dělal vlastní experimenty, dělal jsem vlastní biologické. Měření, biologické nebo biochemické experimenty, dělal jsem vlastní měření, které jsem pak nějak vyhodnocoval. A vlastně po 4 letech v tom Japonsku mi vyšel první vědecký článek. No a tak nějak potom už to byla celkem jasná volba, že jsem se rozhodl udělat tam doktorát a zůstal jsem tam ještě několik dalších let. Jak se žije v Japonsku? Nemusel jste si zvykat na úplně jinou kulturu? Kultura je to samozřejmě velice jiná. Musím říct, že já jsem se tam cítil dobře. Myslím si, že to je hodně individuální záležitost. Pro někoho to Japonsko bylo asi dost nestravitelné. Třeba tím, jak tam všechno je založeno na takových rigidních pravidlech a společnost je tak hierarchicky organizovaná. Na druhou stranu mně se tam třeba líbilo to, že lidi tam hodně přemýšlí o mezilidských vztazích a hodně přemýšlí, jak jejich jednání a přemýšlení má efekt na ostatní lidi a jak to na ně působí. A to je mentalita, která mě je docela blízká. To znamená, že vy jste se začal věnovat analýze biologických vzorků? Dá se to jednoduše říct? Dá se to říct? Tak říct, ano. Mm-hmm. A jakým jste na to šel způsobem? Tak tedy ten váš originální, když to vzešlo z technologií spojených s výpočetními technologiemi, tak asi to nebyla práce v laboratoři? Zpočátku ne. Já jsem začal vlastně analýzou dat z hmotnostní spektrometrie, což je sice metoda, která se používá na analýzu biologických vzorků, ale je to přece jenom věc, kde člověk potřebuje nějaký ten algoritmický softwarový přístup, protože to množství dat, které produkují ty přístroje, ty hmotnostní spektrometry, je obrovské. A získat z toho nějakou rozumnou interpretaci prostě vyžaduje schopnost jako zorientovat se v tom obrovském množství dat. Takže tam mi to jako velice pomohlo. Vlastně tam jsem začal taky pracovat na softwaru, který se specializuje na tuhle oblast, který se jmenuje MZMine. A po nějaké době jsem začal ten přístroj, ten hmotnostní spektrometr sám používat a pak vlastně jsem začal i se vytvářet vlastní vzorky a jsme tam pracovali na kvasinkách, takže jsem pracoval s kvasinkami, vytvářel jsem z nich nějaké extrakty a
interpretoval výsledky a podobně. Ještě než se dostaneme k softwaru MZ Mine, který zaujal i prestižní vědecké časopisy, tak by mě zajímalo, jestli teď vlastně analyzujete biologické vzorky rostlin, tak jak jsou tady dostupné v Ústavu organické chemie a biochemie, podle čeho si ty rostliny vybíráte? Jaké vás vlastně zajímají? Protože to jsou přeci myriády biologických vzorků. Samozřejmě je několik set tisíc známých druhů rostlin, takže ten výběr je opravdu široký. Když bych to vzal trošku z nadhledu, tak nás zajímá taková unikátní chemie, kterou ty rostliny provádí. A to je zrovna oblast, která v rostlinách je hodně bohatá, protože rostliny jsou závislé na chemii pro to, aby se dokázaly adaptovat k různým prostředím a aby se dokázaly bránit. Takže čím jako unikátnější a zajímavější ta chemie je, tím více je to pro nás jako zajímavější druh. Takže tohle je jedno kritérium, jak je vyhledáváme. A samozřejmě potenciální využití té rostliny třeba v nějakém tradičním léčitelství, to je další indikace, že třeba ta rostlina produkuje nějaké látky, které by potom mohly být využitelné třeba i medicinálně nebo na výrobu dalších zajímavých molekul. Takže to je další kritérium. Takže vlastně jdete i po těch babských radách, jak se tak říká? Dá se to tak říct, ano. Máme tady i knížky o tradičním léčitelství a sledujeme, co kde bylo popsáno, co ještě nebylo popsáno. Nedá se to zavrhnout jako úplná pavěda, když z toho současná věda vychází? Tak to určitě ne. Ono se říká, že když se podíváme na všechna léčiva, která jsou teď aktuálně na trhu, tak asi čtvrtina z nich je nějak odvozená z látek, které pochází z rostlin. A další asi třetina pochází z látek, které byly izolované z různých bakterií a mikroorganismů. Čili jako ty přírodní látky jako zdroj nějakých chemických struktur pro vývoj léčiv jsou skutečně ohromně bohaté a dá se říct nezastupitelné. Mm. Vy se ve vaší vědecké skupině nebo s vaší vědeckou skupinou snažíte tou analýzou biologických vzorků dosáhnout čeho? Vyvinout nové léčivo nebo najít molekulu, která by léčila jinak, líp než ty dosavadní? Tak my nejsme úplně laboratoř, která by dělala medicinální chemii. To je samozřejmě jedna možná aplikace, kam můžeme jít potom dál, ale takovou práci bychom pak dělali spíš s jinými laboratořemi, třeba tady na ústavu, které se té medicinální chemii věnují. Co nás spíš zajímá je, jakým způsobem ty přírodní organismy tu zajímavou chemii dělají a jestli to dokážeme nějak replikovat. Takže když třeba najdeme zajímavou molekulu, která by potenciálně mohla mít využití třeba jako léčivo, tak dokážeme taky popsat, jak ta molekula vzniká a replikovat ten proces třeba v nějakém mikroorganismu v laboratoři. Protože to bývá často problém u těch přírodních látek, kde ty chemické struktury těch látek jsou tak složité, že vlastně organičtí chemici jen nedokážou úplně replikovat a vlastně se musí izolovat z těch přírodních organismů. Což je dost složité, drahé. Složitými, drahými a nepříliš jako udržitelnými postupy. Aby se nemusel vyplnit nějaký systém ekologický. Přesně tak. No a jde vám to tedy jaksi syntetizovat molekuly tak, abyste napodobili přírodu, aby je člověk uměl vyrábět jednodušeji? Tak moje laboratoř je tady poměrně krátce, zatím jsme tady 3 roky, takže ještě nemáme tolik hotových projektů, o kterých bych mohl mluvit, ale samozřejmě nějaké úspěchy máme, některé věci se nám daří více, některé méně. A snažíme se hlavně zapojit hodně ty výpočetní přístupy tady do toho procesu, protože to je oblast, která se tradičně dělala hodně tak jako manuálně, že nějaký biochemik nebo biolog se rozhodl zkoumat jednu konkrétní biosyntetickou dráhu v jedné konkrétní rostlině a trvá to třeba několik let, než tam něco objeví. My se snažíme spíš zapojit takový ten globálnější přístup, kde sbíráme hodně dat a snažíme se pomocí metod třeba strojového učení z těch dat získat nějaký smysl. Tak a to se zdokonaluje nebo se vám to osvědčuje? Máte už na skladě nějaké takové zajímavé molekuly získané tímhle způsobem?
Ano, máme, ale ještě o nich nemůžu úplně mluvit, protože teprve připravujeme vědeckou publikaci, ano. Takže teprve v chvíli, kdy budeme mít něco publikováno, tak můžu popsat víc detailů. No a teď jsme se dostali vlastně ke strojovému učení a k tomu softwaru, který už jsme tu zmínili, protože ten zaujal časopis Nature a teď myslím, že to byla Biotechnology. Nature Biotechnology. Tak, přesně tak. A chci se zeptat, protože vy na tom pracujete už od roku 2005, tuším, to je docela dlouhá 2006 doba. 2006. Vlastně, no. Tak co už vlastně takový ten software umí a co už zvládne? Ten software toho umí už teď strašně moc a vlastně zabral by spoustu času jenom popsat všechny ty jeho funkce. Ale pokud bych to měl shrnout nějak krátce, tak já jsem začal na tom softwaru pracovat převážně proto, že jsem sám potřeboval takový software. Já jsem začal pracovat na té hmotnostní spektrometry a v té době vlastně podobná věc neexistovala. To bylo ještě na Okinavě? To bylo ještě na Okinavě, na Japonsku. Tak my jsme sice měli velice jako drahý a výkonný přístroj, který nám generoval velké množství dat, ale potom dostat z těch dat nějaké informace, vlastně se ukázalo, že na to žádný software neexistuje. Takže to byla ta primární motivace. A protože jsem odjakživa byl takový otevřený typ a rád přispívám třeba do otevřených softwarů typu open source, tak jsem ten software začal vyvíjet otevřeně, aby i ostatní ho mohli používat a přispívat do něj. No a to se docela podařilo, takže kolem toho vznikla poměrně velká komunita laboratoří po celém světě, které to jednak využívají a jednak do něj i přispívají nové funkce. A díky tomu vlastně ta naše poslední publikace má asi 30 autorů a předchozí publikace má skoro 3000 citací, takže z toho je vidět, že ta komunita kolem toho softwaru se velice rozrostla a je to jeden z takových mých nejúspěšnějších projektů, bych řekl. Mm-hmm. MZMind, tak řekněme, jak se jmenuje ten software, je teď v třetí generaci. Mm-hmm. To byl článek v Nature Biotechnology. No a když jste řekl, že do něj můžou přispívat a přispívají věci z celého světa, to znamená, že tam dodávají svoje vzorky nebo že zdokonalují ten systém jako takový? Jak vypadá ta spolupráce? Ten kód. Ten kód. Ty vzorky si vlastně každá laboratoř spravuje sama a to jejich interpretaci si každá laboratoř provádí sama. My neděláme nějaký jako repozitář dat nebo vzorků. Takové repozitáře taky existují, ale to je trošku mimo tu platformu MZMind. A ta platforma skutečně slouží k tomu, abychom ty vzorky dokázali interpretovat. A protože každý vědec pracuje na něčem trochu jiném, někdo pracuje na alkaloidech, někdo pracuje na terpenoidech, někdo pracuje na lipidech a podobně, a někdo to zkoumá v bakteriích, někdo to zkoumá v rostlinách, někdo to zkoumá v lidském organismu, tak vlastně je tady obrovské množství možných vědeckých otázek a vědeckých přístupů. Takže díky tomu, že do toho softwaru přispívají takhle lidi s různými pohledy a s různou expertízou, tak tím je ten software pak bohatší a vlastně robustnější, dá se říct. Dá se říct, že vývoj technologií spojuje víc a víc věce po celém světě? Že ta spolupráce je stále jednodušší? Určitě, dá se to tak říct. A díky internetu a díky tomu propojení dneska my vlastně spolupracujeme s lidmi, se kterými jsme se třeba fyzicky v životě nepotkali. A kde byste řekl, že to má hranice? Nebo ještě pořád nemůžeme vidět, vzhledem i k nástupu umělé inteligence, jak velice zasáhne výpočetní technika třeba i do oboru, jakým je chemie? Já si myslím, že už to dnešní době vidět docela je. Prakticky každá firma nebo startup, který dělají nějaký chemický průmysl, tak bez těch technologií jako strojového učení a umělé inteligence se dneska už prakticky neobejdou. Mm-hmm. Jo, je to vidět i v těch jako publikacích, které vycházejí teď, že skoro vždycky jsou nějaké tyhle přístupy zastoupeny a těžko je lze udělat nějaký jako zásadní pokrok bez toho, aby člověk tohle bral v potaz. Takže vlastně to, že stojíte mezi dvěma obory, je výhoda, protože ty dva obory se budou do budoucna, a teď myslím informatika a v tomhle případě chemie, biologie a možná i další obory se budou dále potřebovat víc a víc navzájem? Dá se říct, že to je výhoda. Určitě mi to dává trošku unikátní pohled a trošku jako zajímavé možnosti, jak definovat třeba nové projekty nebo nové otázky, které budeme zkoumat. Na druhou stranu je to trošku i nevýhoda, protože
nejsem úplně expert v té biologii a biochemii a současně už nejsem ani expert v té informatice, protože už prostě nemám čas sledovat ty nejnovější trendy a věnovat se tomu tak, jak se tomu věnují ti skuteční odborníci. Takže já se snažím tohle kompenzovat tím, že navazuju spolupráce se skutečnými odborníky v tom oboru a vlastně pracujeme blízko ním. A to se nám zatím, myslím daří, takže nás tenhle problém tolik netrápí. Ještě zůstanu u umělé inteligence. Máte představu nebo sledujete trendy, které by tu představu mohly zachycovat, kam až může posunout vědecké bádání, tedy z těch laboratoří někam jinam, nebo urychlit celý ten výzkum? Já si myslím, že jeden obrovský průlom nastane ve chvíli, kdy budeme mít skutečně takové modely umělé inteligence, které dokážou zpracovat veškerou stávající vědeckou literaturu. Protože vědci za posledních 200 let publikovali obrovské množství nových znalostí, které jsou uložené někde v nějakých publikacích, článcích a knihách, ale velice těžko se v nich orientuje. A člověk toho musí přečíst strašně moc, aby získal nějaký takový přehled a dokázal vlastně se někam dál posouvat. Ve chvíli, kdy budeme mít tak chytré modely, které dokážou veškerou tuhle znalost pojmout, tak to bude strašně silný nástroj pro to, aby jsme se posouvali dál dopředu rychleji a mohutněji. Je tady nějaký předpoklad, kdy se to tak může stát, nebo za jak dlouho, nebo je to hudba vzdálenější budoucnosti? Tak když sleduju ten obrovský pokrok, jaký udělali třeba modely strojového učení na zpracování jazyka, nebo různé takové ty četovací aplikace typu ChatGPT během posledních několika let, tak já bych tipnul, že do 10 let určitě takové modely budou existovat. Tedy taková velká knihovna lidských vědomostí. Přesně tak. Ze které bude jednoduché si brát, protože už to ty algoritmy budou dělat za nás. Přesně tak, ano. Skoro nepředstavitelné. Potom je možná lepší být rozkročený mezi několik oborů. Já myslím, že ten trend bude větší a větší, silnější a silnější právě dělat takovouhle interdisciplinární vědu a vlastně zkoumat ty přesahy mezi těmi obory, protože v tom jednom oboru pak už často ty znalosti budou prostě obsažené v těch modelech, dá se to tak říct. Tak a já se ještě vrátím k Japonsku a už jsem se ptala, jak se vám tam žilo a zeptám se trošku jinak. Jestli cítíte, že vás ten pobyt 10 let na Okinavě nějak změnil, nebo že teď cítíte ten vliv, když žijete v Česku? Určitě to člověka změní. Na druhou stranu těžko nějak definovat jako jeden nebo několik nějakých faktorů, ve kterých mě to změnilo, protože člověk se samozřejmě nějak vyvíjí v čase a mění se tak jako tak. Já si myslím, že ta mentalita toho Japonska na mě měla nějaký vliv na ten způsob přemýšlení, určitě. Nevím, jestli třeba, když mě teď někdo potká z mých známých, jestli by pozorovali tu změnu, nebo jestli ji cítím jenom já uvnitř. A možná zase tak zásadní změna navenek to asi nebyla. No ale jedna změna tu je, a to je vaše žena, která se v Japonsku narodila, je Japonka. Tak nechci vyzvídat úplně do soukromí, ale jestli a jak je tady spokojená vlastně? A to je samozřejmě pravda, ano, my jsme se potkali v Japonsku na té Okinavě a poté jsme se spolu odstěhovali do Ameriky na několik let a teď před 3 lety jsme se přestěhovali teda do Prahy. Musím říct, že ženě se tady líbí velmi, je tady velmi spokojená. Ona možná není úplně typická Japonka v tom smyslu, že je poměrně zcestovala. Není úplně tradiční, umí anglicky velice dobře, učí se i česky teď a je poměrně taková zcestovala, vůbec jí nedělá problém jako žít mimo Japonsko, takže v Čechách se jí líbí velice a je tady moc spokojená. Víte, o co mi jde, jestli se třeba zase nechystáte zpátky do Japonska i z tohohle důvodu? Já musím říct, že na té Okinavě, kde jsem byl, se mi moc líbilo a strávil jsem tam 10 let, ale ten ostrov je poměrně maličký a za těch 10 let už jsem tam viděl asi všechno, co se tam dá vidět, takže návrat tam nějak teďka neplánuju. Okinawa je taky kolebka karate, toho sportu, kvůli kterému jste se tam vlastně vydal a všechno, co to nastartovalo, o čem jsme tu teď půl hodiny už mluvili, tak jak vlastně jste se dostal daleko v tom sportu? Tak já jsem tam cvičil poměrně intenzivně těch 10 let a vlastně odjel jsem tamtud s černým pásem, teda měl jsem
pátý dan stupeň. A od té doby dál pokračuju, cvičím. Teďka jsem si tady v Praze založil i vlastní školu karate. A letos v květnu jsem se podíval znova na Okinavu, teda pracovně i. A při té příležitosti jsem tam absolvoval zkoušky na šestý dan. Takže teďka aktuálně šestý dan. Jak velká je ta škola, kterou tady máte? Maličká. Já nemám nějaké ambice tady budovat velkou školu, protože ani při práci bych na to neměl čas, takže mám tam malou skupinku. V tuhle chvíli asi šesti lidí, s kterými cvičíme dvakrát týdně. Měl jste i takového toho, jak se v těch některých filmech také objevuje svého učitele, svého mistra? No samozřejmě. A nebo máte pořád? Pořád mám. Vždycky, když mám možnost, tak se za ním jedu podívat v tom Japonsku a rád bych ho taky pozval sem do Prahy. A co to pro vás znamená mít takového učitele? Pro někoho, třeba pro mě, kdo si to vůbec neumí představit? Tak ona samozřejmě jednak je to učitel karate, jakože že to trenér, chápu, to ale chápu. Současně jako ten mistr v tom bojovém umění má trošku takový ten status toho guru, aby se to tak řeklo. Takže je to poměrně významná osoba v mém životě. No a teď se zeptám na to, na co se většinou ptám žen, ale řekla jsem si, že muže nebudu vynechávat, protože věda je zkrátka velmi náročná disciplína a vy se jí taky jistě věnujete hodně, tak máte rodinu. Máte asi i potomka nebo potomky? Máme dvě děti. Dvě děti. No a teď jak to jde dohromady? Jak to zvládáte? Ještě se školou karate. Jednoduché to úplně není. Skloubit ten čas na práci a řekněme ty koníčky jako to karate a k tomu na rodinu, jako, je to náročné, co si budeme povídat. Já se snažím to kompenzovat tam, kde to jde, takže třeba i když někdy jedu pracovně na nějakou konferenci do zahraničí, tak se snažím třeba rodinu občas vzít sebou, aby jsme nebyli úplně odloučení, protože někdy těch konferencí se sejde několik za sebou a já jsem pak třeba celý měsíc pryč, takže se snažím třeba vzít rodinu sebou anebo prostě plánovat hodně nějaké nepracovní aktivity, kde můžeme být spolu. A jinak se snažím dělat, co můžu. No a co teď máte před sebou jako takový cíl, kromě těch molekul, které bychom mohli možná už brzy číst v nějakém zajímavém vědeckém časopise? Nebo o nich číst? Myslíte vědecký cíl? Vědecký nebo i soukromý, to, co vám teď nejvíc leží na srdci, nebo na co se těšíte? Tak můj takový jako okamžitý cíl je, že se snažím napsat ERC grant, což je poměrně náročná záležitost. Jsou to velice selektivní evropské granty. A z toho dlouhodobějšího hlediska vkládám hodně naději právě do toho přístupu s tou umělou inteligencí. A doufám, že se nám podaří nějakým způsobem vytvořit modely nebo nějaké algoritmy, které nám umožní právě získat přístup k té chemii, která se odehrává v přírodě. Tak, abychom nemuseli už zkoumat jeden nějaký enzym nebo jednu biosyntetickou dráhu po druhé, ale abychom dokázali se na to podívat skutečně a říci, aha, tady na základě nějaké predikce počítačové, už víme, že všechny tyhle molekuly se dají vytvořit pomocí těch a těch enzymů a už stačí jenom to otestovat v laboratoři. Tak držím palce, ať se to povede. Děkuji moc. Vedoucí vědecké skupiny z UHB Tomáš Pluskal, díky za váš čas. Naschledanou. Děkuji, naschledanou. Končí Chemik, dávka čisté chemie pro vaše uši, kterou vám servíruje Veronika Sedláčková. A raději připomenu, i když to jistě mnozí víte, že nás najdete ve svých podcastových aplikacích na YouTube a taky na webových stránkách Ústavu organické chemie a biochemie. Těším se na vás.